Takže ahoj, vítáme vás v páté části, už jsme teda nahoře. A tady je dálnice a máváme na auta. Tady taky. Budeme tady mávat. Jestli nám budou mávat, budeme se koukat. My máváme, jo, takže... A už jsme navávali 115 aut. Tak někdo... Vidíte to? Já nevím, jestli to vidíte. Tak trošku sem, tady je to vidíte. A máváme! Zamával! A zamával zase! Takže už máme 116 aut. A hlídej kamion. Ano! Tam jich je víc, jdeme na druhou stranu. A my jdeme na druhou stranu, protože tady těch aut je víc. A máváme! Ano! 118. Ale budeme mávat na velký auto. Ano, zamával nám, takže 130, dělej! To nestihnem. A my takový padáme, protože tady strašně bouká vítro! Můžeme dýchat! Ano! Jo! Dáme. Vítro. Fuj! Tak to je od nás všechno, my se loučíme s bruslením teďko z Naty. A na ty. A příští video, ještě nevím jaký bude, takže to řeknu až v příštím videu. No, tak a my se s vámi teda loučíme a je to všechno. Tak čau. Ahoj. Ahoj.